Jak vypadal Tišnov v 80. a 90. letech 20. století, ukazují dokumentární fotografie vystavené v prostorách Podhoráckého muzea před klášteří. Možnost nahlédnout do ulic tehdejšího Tišnova můžete do 13. února. Unikátní fotografie dokumentující proměnu Tišnova pochází z archivu Podhoráckého muzea. To se ji nyní rozhodlo formou výstavy zpřístupnit. Autory snímků jsou Pavel Smékal a Josef Zacpal. Hlavně jsou fotografie z centra města, obě náměstí, jak náměstí Míru, tak náměstí Komenského, je tam celá Brněnská ulice, jak vypadala před rekonstrukcí, jak probíhala rekonstrukce, pak jsou tam navazující ulice a okrajově i některé další v těch vzdálenějších místech od centra, včetně třeba sídliště pod Květnicí. Výstava nese název Takový byl Tišnov a obsahuje na 260 dokumentárních fotografií. Tišnováci mohou díky nim zhodnotit, jak moc či málo se změnila místa, která denně míjejí. Kontrast toho neudržovaného černého Tišnova z těch 80. let s tím probouzením v těch letech 90. a opravami, prostě s těmi, já nevím, s těmi restitucemi a podnikáním a takovými těmi novými trendy v té době demokratické, to je očividně vidět. Výstavu doplňují historické fotografie Tišnova z let 1905 nebo 1906. Protikladem jsou panoramatické snímky od Karla Krejčího z roku 2009.